Too tall, icy, AP, spicy. I bustin' checkin' my Nike. Am I a killer? Might be. Too tall, icy. Talk to me nice, or don't talk at all. I make a call to school. I'm off that Adderall. Talk to me nice, or don't talk at all. I make a call to school. I'm off that Adderall. It's great niggas, cause I hate niggas. Fuck niggas, I ain't playing. I don't really wanna hear. Nazdar lidi, vítám z vašeho videa a dneska tady máme další trénink tady z mý série recovery modu na můj palec. Každopádně dneska už mám tady nějaký freestyle, nebo mám to tady v plánu. Uvidíme, co můj palec za mě, už to bude ten takový dobrý, protože jak jste viděli obě dvě videa zpátky, tak jsem to zkoušel, jenže bohužel ten palec ještě hodně bolel, takže doufám, že dneska už to bude guys dobrý. Takže máme zbaleno, teďka už se vám přivlíknu a můžeme vyrazit na freestyle, takže. Tak jo, a já přejdu to a vyložíme směr. Raz, dva. Chtěl jsem ještě ukázat, co si vlastně beru sebou na takový svůj freestyle trénink, nebo na obecně každý můj trénink, když tam zapravo stočím jako nějaký videjko, nebo prostě obecně, chápete. Takže úplně, co je vlastně základ, co je za mě nejvíc, já půjdu asi o těch nejvíc důležitých věcí po těch nejmí, jo. Tak nejvíc důležitý jsou vše tyhle ty věci, což je magnésko, nosím jak tekutý, tak kostkový, a k tomu reprák, protože bez magnéska a songů prostě není nikdy pořádný trénink. Potom, co je důležitý pro mě hodně, tak určitě pití. Buď dám samotnou vodu občas, když máme nějaký freestyle nebo nějaký trénink, na který se hodně těším, nebo jsem hodně unavený, tak dávám i nakopávač nebo nějaký prostě kofein. Mám tady ten králičí krev od Anabolic Horse. Potom, co je za mě hodně důležitá věc, obecně už taky ty hodně věci jsou na hodně podobné úrovni, jo. Jak už třeba bandáže, rukávy, nebo mám tady na ten svůj palec. Gumu, expander určitě na zahřívání, nebo když se vážně cvičím statiku, tak to je za mě super věc úplně. Potom švihadlo, taky na rozcvičku úplně boží věc. A to je potom skinnersky, co jsou vlastně taky ponožko, boty, s kterými vlastně cvičím vlastně non-stop. Potom už tam mám vlastně ručník, což je na utíhání potu nebo hrazdy, kdyby náhodou pršelo. A potom tady mám ještě jenom dvě věci na točení, takže potřebuji stativ, když právě stočím ty videjka, a iPad, přes ty si vlastně pouštím hudbu. Taky lidi, jsme na místě, jdu se akrát rozcvičku a potom k tomu povím víc, že jedna chybka, já jsem se zapojil doma mikrofon a celkem tady fouká, takže doufám, že mě v pohodě slyšíte, každopádně jdeme na rozcvičku a pak zkusíme ten freestyle. Sometimes you gotta let him go, oh. I know it's hard, but you're better on your own, oh. I know the scars got you feeling all alone, oh. I know it's hard, but you gotta let him go, oh. Tak jo, už jsem se rozcvičku, dal jsem se tak 15-20 minut, možná i trošku díl, protože je to fakt můj freestyle po hodně dlouhé době, takže jsem se chtěl pořádně rozcvičit, takže jsem se asi zahřál. Teďka tam hodíme nakopávač, budeme se trošku zahrát mozoly, trošku to rozsvítáme, zavažu si palec a uvidíme lidi, jaký to bude. Modlím se, ať je dobrý, už se to fakt těším, tak doufám, že se to společně se mnou užijete. Tak jo, už jsem se zahřál, zamotal palec a jdu si zkusit nějaký základní komba, jak jste viděli v předchozí videjku, takže držte kurva palce, já doufám, že to nebude bolet a že dneska budu moc lítat, nemá to. But you gotta let them go, oh. I know it's hard, but you're better on your own, oh. Yeah, on your own, oh. Yeah, I know it's hard, yeah. They were in your heart, yeah. A little piece of you broken and discarded. You need to be, you get space from all the darkness. Pull all the weeds from the roots that you both started. And I know I'll be alright, but for right now I just need time and a little space. Need to get away to a better place, yeah. I gave my all for you. Time to move on from you. I'm
letting go of you. Sometimes you gotta let him go. I know it's hard, but you're better on your own. I know the scars got you feeling all alone. I know it's hard, but you gotta let him go. Say it with me, everything is okay. But you gotta let him go. I know it's hard, but you're better on your own. Yeah, on your own. Tak jo, zatím palce vypadá celkem slibně, uvidíme za chvilku. Každopádně dal jsem se takový základní kombíčka, fakt jsem se dával všechny triky, co zatím jako umím, až jakoby na, nebo taky základní, chápete, jako double, 3-6, shirim, 5-4, ganger a tohle tak, tak jsem zkusil a pokud tím palcem nechytnu přímo jakože hrubě, že do toho, jakože moc mrzklo do té hrazdy, na ten palec nebolí lidi tolik, samozřejmě, ještě mi to bolí, ale je to taková bolest, že už se to dá vydržet, ne jak minule, že jsem fakt něco chytl a cítil jsem strašný tlak v tom palci, tak už to je naštěstí lepší. Každopádně není to ještě celá úplně zdravý, což mi je jasný. Každopádně musím už začít pomalu makat. Já si myslím, že ten palec se na to zvykne. Chodím pořád na kryo, což mi tomu hodně pomáhá. Chladba určitě můžu doporučit na všechny bolesti. Za mě nejlepší lék. Takže teďka dám si malinko tu pauzu a zkusím si ještě triky, co jsem nedal. Takže zkusím Eliop, zkusím nějaký Giant, abych zkusil, co ten palec vlastně udrží. A potom, když tohle všechno půjde, tak zkusím pak ještě Shirim 3-6 a frisbíčko, ale tím ještě uvidím, protože u toho jsem se ten palec zranil, takže mám z toho přesně trošku strach. Takže dáme si pět tyhle triky a potom uvidíme. Vole, je to doma, dal jsem frisbíčko. Jak jste kam mohli vidět na videu, jsem z toho strašně rád, protože tohle byl ten trik, u kterého jsem ten palec vlastně zranil. Měl jsem z toho celkem strach, každopádně chytl jsem to bez palce, protože měl jsem strach udat pod to, každopádně v pohodě. Já si myslím, že tohle tak jakože, když ten trik budu chytit bez toho palce, ještě jakoby do té doby, než ten palec bude úplně zdravý, tak si myslím, že to bude lepší. Každopádně jsem z toho strašně rád, fakt mám úplně euforii v sobě, protože přesně o tom, co jsem vám říkal celou tu dobu, že ten freestyle prostě miluji ze všeho nejvíc. A teďka, když si prostě domůžu magnésko, pustit si písničky a lítat se tady na svý hrazdě, tyjo, není fakt lepší pocit, ještě k tomu neprší. Je fakt takhle příjemně, kdyby ta nefoukal, bylo by to ještě lepší, každopádně aspoň nějaký příjemný vzdoušek, není vůbec vedro. Takže jsem fakt strašně šťastný, takže doufám, že se nic neposere, musím to zaklepat. Tady dřevo. Takže tak, takže užijte si teďka ještě moje jenom radostí lítání na hrazdě, protože nevím ani co půjdu, fakt půjdu si dneska prostě namlítat taký starý kombat, co jsem si vždycky prostě užíval a fakt to kurva chybělo po 3 týdnech se na to hrazdu vrátit, je to něco nepozatelného, takže doufám, že tak zůstane a dneska jsem fakt takový jenom trénink prostě jakože pro radost, nebudu dělat jako by nic extra jako důležitýho a tak a za 2 nebo 3 dny mám udělat další video a to bude už pořádná příprava na MČR. Yeah.
Guys. Nakonec ten freestyle vydařil, jsem fakt z toho nadšenej. Každopádně, tak jak jste viděli to poslední frisbíčko, jsem držel v ruce, jenže se mi tam zachytilo kousek druhého prstu a ujeli mi ruce, takže mi to strašně popálilo v mozoli. A fakt tak to je po té dlouhé době, tak určitě všichni znáte, nebo kdo ne, tak vám to vysvětlím, že pokud ten freestyle nějakou dobu neděláte, řekněme nevím, třeba týden a dál, nebo 14 dní a dál, a potom ty mozoly si vlastně musí znovu zvykat a pádí vás to o to víc, protože nejsou zvyklí na takový dlouhý komba. Každopádně mi se teďka ta stará kůže, co tam byla předtím, se mi úplně celá odlupuje, takže potřebuji se teďka narůst novou. Každopádně jsem fakt z toho rád, takže teďka nebudu už to přehánět. Nejradši bych tam ještě posílal všechno, co jsem kdy uměl a zkoušel ještě nějaké nové věci. Každopádně nesmím jakoby se nechat unést, a protože já to vždycky mám vždycky, když se s něčím uzdravuju, za to zbytečně uspěchám a potom to je špatný, takže to dneska nesmím udělat, takže tam už jsem nějaký plenče na hrazdě, k tomu nějaký fronty a ještě k tomu nějaký bubůzky, každopádně na freestyle, těžké už dělat nebudu dneska, nechám se to zase na další trénink, takže teďka bych chtěl se jezdit freestyle vždycky obden, což znamená aspoň 3x týdně, takže uvidíme, jak to půjde, jak to se budu stíhat regenerovat ty mozoly, takže tak. Teď se ještě ukážeme nějaký ty plenčíky na závěr a potom už to dneska ukončíme, protože si myslím, že to dneska bylo hodně úspěšný. Fakt jsem si myslel, že to bude o dost horší, než to bylo, protože těch prvních pár cviků ten palec teda bolel víc, každopádně myslím si, že on se pomaličku zvykne, že musím to bolest trošku překonat, takže je to dobrý, guys, je to dobrý, takže jdeme na plenče a potom ukončíme. Tomu říct, než jsem fakt šťastný, bylo to dneska super trénink. Doufám, že se vám to video líbilo, protože bylo to fakt po dlouhé době freestyle, co jste u mě vlastně mohli vidět. Od závodu v tom Estonsku jsem se vlastně té hrazdy pomalu ani nedotkl, takže mi to hodně mrzlo, každopádně jsem zpátky lidi, takže můžete očekávat přípravu v plným proudu, protože jak jsem říkal už předtím, přesně za ani na 10 dní už máme MČRko, což bude hodně zajímavý. Jsem zvědavý, jestli ten titul obhájím z minulého roku i z předchozího. Když ano, tak se vlastně stanu 3-násobným mistrem České republiky za sebou, což si myslím, že je jako hodně hezký úspěch. Takže uvidíme, jestli mi to podaří nebo ne. Každopádně musím teďka ještě přehmáknout, protože kluci v Česku taky přehmákali. Já jsem teďka 14 dní se jenom flákal a jenom běhal, což není teda úplně extra přínosný, každopádně nedá se nic dělat. Teďka už se zase vrhnu do plný přípravy, takže počkejte další videa. Další video, co uvidíte, tak bude takový můj day in life. Vezmu na sebou i na jednu z mých exhibits, dáme k tomu nějaký trénink a povím vám k tomu ještě víc, takže na to se můžete těšit příštím videjku, takže pokud se vám tohle video lidi líbilo, nahoďte follow, odběr, komentář, zvonka, sdílejte tohle video, budu moc rád za jakoukoliv zpětnou vazbu a vidíme se v dalšího videa. Čus, čus.